Tak, dneska jsme tady poslední den a Martě si celou si zamili obě nohy. Tady máš nohu, jo? A ty mě teďka bude zabít. Ty štěrbil. Vy simulanti. Tady, už by to měl si poskážet. Včera k večeři nám dali to. Jo, to bylo chvíná, Marťo. Na to. Drž to. Marťo, ty natáčeš ještě. Hej, víte co, já jsem se nechala v té tělocviku mikinu. Jo, někdo nám hází do okna kamínky. Myslíte, že mi ukradnou tu mikinu, když jsem si ji nechala v tělocvičně? No, ukradli. Betty se vyslíká. A Lucka mi má ještě políbit moje bílé půlky. Počkej, natáčej, jak mi Lucka políbává bílé půlky. Jo. Máte měla sračku, takže nebudu. Dělej, ale se každý políbíš její bílé půlky. Dělej. Betino, fuj. Takhle dosáhni pořádně. Ty máte to čvíři. Marťo tady selským kroji. Má na sobě selský kroj. Ty máš, staré mě. Jídlo. To už nás bylo, to ještě musíme sníst. Netoč. Stejně na nás za chvilku přijde vidla. Vidla. Počkejte. Fuj, to je zapocený. Děcko to měla na sebe vzala na hlavu. Je to mokrý. Jo, Martě nám tady včera spala. Jsi viděla nějakýho chlapa s modrou baterkou, jo? Jo, viděla. Jako, Jo. to vůbec není pravda. Bylo to předčerejškované včera, bys viděla už to pěkný, a když jsem viděla tu prdel. Ticho, ty vole, chodí se. Já to dám, Betty, já to dám. Betty, žij. Ne, to je to. Ne, ne, to je